Dangerous Seed je hra na Mega Drive. A hned jak to uvidím, tak zjistím, že to znám určitě. Takže, co pak to bude? Bude to nějaká letadlovka? Vypadá to, že možná i jo. I když toto logo vypadá tak jako dráčsky. Jako, že by to byl drak. Ne, tohle už vypadá jako raketka. Takže máme tady test muziky. No, něco to dělá. Level normal, easy. Já dám rovnou easy. Digest. Nevím, co je digest. Znám akorát digestoř. Takže si tam nechám easy. Střílí se, bombuje se, mění se. Tak jdu na to. Aha, takže teďka se letí nahoru. Možná. Hvězdnej mravenec jako cíl. Ne, už jsem to já, takže já... Oh, tak to střílí rychle. Stačí držet. Vypadá to, že jo. Au. Jsem trošku nedával pozor, protože ještě potřebuji vyzkoušet pro všechny tlačítka. Nechte mě. No, tohle je bomba. To třetí. To třetí nevím, protože... A tak tohle teda neznám. To mi nic neříká, tahle ta hra, ale název prostě znám. To je zvláštní. Tohle byl vesmírný škorpion, tak ještě toho vesmírného mravence a bude to. Ale ještě tady nevidím žádný power-up, který bych si rád sebral. Já sice mám už větší střely, ale ještě bych chtěl takový ten měnič nějaký. Tak já nevím, ty další tlačítka nic nedělají. Dobře, a bomby? Co, jak je to s bombama? Tamhle mám jedna a dva něco. Nevím, co je co. Asi bych to měl zjistit, než se na to spolehnu. Takže já hodím bombu. Jo, tak to byla ta první věc, ta červená. Takže u těch už mám nula. A MD, to budou asi životy. A jinak tamhle mám ještě životnost. Tři čtverečky. Počkat, tady to nějak bliká. Taky asi bude mít na něco vliv. Takže to bych měl asi nějak zjistit. To zjistím časem, až to budu opakovat po tisícítý, tak už budu vědět. Sko, to bude rychlost. Tahle je dokonce nevím co. Nevím, nic se nezměnilo. Formation, tam je nějaký. Jau. Zase ten škorpík. Jo, tady všichni, počkejte. Formace alfa. Nevím, co to znamená. Je tam na mě moc informací a nic se nemění. Ať dělám, co dělám. No, tak nevím. Nevím, nevím. Ještě jsem neskoušel to pauznout. Tak a ještě select. Ten nic nedělá, jako vždy. No ale jinak zatím nemám s tím problém. Sice ne, že by mi to nějak šlo, ale hrát se to dá. Jenom teda ty věci, co sbírám, tak akorát to péčko mi občas zvyšilo tady ty zbraně, ale jinak nevím. Teď tady bude zřejmě ten mravenec. Radši nebudu v prostředku. Občas ty bosové mě uvítají laserem v prostředku a to není moc příjemná věc. Nějaký fialový mrkve po mně střílí. Teď ale ten boss moc vidět není teda, ten je jistě jako tmavý, na tmavém pozadí. Jenom když ho trefuju, tak bliká a je dobře vidět. A je po něm. Radši ho objedu stejně. On je schopný všeho simulovat a pak vylítne ze spoda. Lék, že na mě něco zautočilo ze zadu. A jsem ve druhým. Další cíl je nějaký lovec.
Nevím, co je to MOTH. Lovec MOT. Mám nějakou tu raketu divně velkou. Nebo se mi to zdá. Teďka, tamhle mám dvě rakety a můžu si je vyměnit. Jasný. Teďka si je můžu měnit. Esko, to je asi rychlost, už asi moc nechci. Ježiš, a vemu si ještě jednou. Když si to ještě změním, tak mám tuhle tu svoji. Jo, takže teďka už vím. Teď už měním. Tohle esko, já nevím, tak dobře, já si vemu 150 esek. No tak teď je to opravdu mega rychlost. Tak jestli tady bude nějak víc střel, že potřebuji jemný zatáčení, tak to už je po mně. To už je možná po mně i teď. Ale když se mi rozprostřívají ty střely do stran. A když se takhle vyměním, mám nějaký bomby? Mám dvě bomby. Dobře. Tohle nevím, proč bych používal. Mně se líbí tohle. Tenhle ten, jo, ale střílí do stran, takže bych ho mohl takhle ze strany trefit. Tam furt oplenduje. No já už to ani neseberu, já už to ani netrefím. 1000, no už víc to nejde. Asi bych se jich měl zbavit. Jak? No tak to jsem přehnal s tou rychlostí, sakra, nemůžu si to nějak... Ježíš, laser? Nemůžu si to nějak degradovat. Asi ne. Hleda, že bych umřel, což se za chvíli stane teda. Už ani nic nezaměřím, jak jsem rychlej. Au. Dobrý, žiju. Já nechci, co jsem si to vzal za blbej laser. Proč s tím se musí ještě víc mířit a to já teďka už vůbec neumím. Power, to vypadá, já musím zjistit, co ty barvy dělají. Teď jsem, ani nevím, jakou barvu jsem si ale vzal, to je horší. Myslím, že jedna dává ty boční. No a tamhle mám... Já nevím, tamhle mám nějaký dva žlutý ukazatele teďka. Předtím tam byl jeden. Když si dám tohleto... To je zbytečná komplikace, mě by úplně stačilo, kdybych tam měl jednu raketu. Takže si můžu měnit dvě, předtím jsem mohl tři, ne? Nebo nemohl? Asi nemohl, já jsem tam taky dvě. Pečko, červený třeba. O, nová zbraň, tak tohle je pěkná. Ačka, když si to změním, tak to je ještě lepší. Tohle to je dobrá, že střílí do stran, když nutně potřebuji, ale tohle to je epický. Takže červený pečka teďka budu brát, abych měl ještě nějaký silnější. To krásně zametá celý obraz. Tady bude asi boss, že se to nějak zpomalilo. Zase jdu kousek na stranu. Sakra, ale s těma rychlostma jsem to přehnal opravdu, no. Tak to je ten mod. Lovecký mol asi. Au. Je moc blízko. Je moc blízko a to mi nedělá dobře. Ale naštěstí mám okolo sebe ty obrany modrý. Ty to trošku odrejvají, ty střely. Takže mě to zachraňuje, jinak by bylo asi dávno po mně. No, bude po mně stejně, ale si brzo nechcípne. Jakože ne. To jsem asi neudělal nejlíp. No, možná lepší, než kdybych to nedělal vůbec. No, já už nemám ty obrany modrý. Ale oddaluje se, teď je dobrý ho naklepat. Dobrý, chcípnul. Uf, no byl to opravdu mol. A měl jsem teda na mále, tamhle už mám celou čáru čtverečkovou vyčerpanou, zbyl mi jeden žlutej. Už jsem se viděl na pokraji smrti. Mars. Stage 3 Mars. Multi něco, nějaký boss. Mám velkou raketu. Si to změním, tak mám menší, já nic nevidím. Nic nevidím. Měním si to radši zpátky tady na to. Teď už vidím toho líp, jo, dobře, takže. Teď mi to naladili, tak jsem spokojený. Už je to přehlednější. Péčko. Červený péčko chci. Jo, takže už mám maximálku. Co tohle to tady leze? Esko, za to dostaneme prachy. To nejde trefit. Protože on se to zasekává o ten šuter před ním. Nebo co? Ne, o ty střely jeho. To co, když si změním takhle
raketu, já už si ji nezměním. Mám omezený měnění, nebo co? Asi jo? To je blbý, to je blbý. Au. No a to jsem si pohnojil sám, protože to se nedalo. Tady by asi možná byly lepší lasery. Teď mi to třeba sebere zbraně a budu pomalejší konečně. No ale tamhle ty formace, to je všechno, já to nechápu. Esko, no, to nechci. Mně přijde, že se ani nemůžu změnit. Nebo vyměnit tu raketu jako nekonečněkrát. Pak už tam nějak není, nebo co? Péčko zelený. Jenom abych něco sebral. Hele, oni teďka... Jak jsem pomalej, tak oni jsou taky pomalí. Jenže já jsem úplně pomalej, takže to rychlost nějakou zase potřebuju. Když si to takhle vyměním, tak tady mám boční. Jo, ty to sice sejmou. Ne, sice. Sejmou to a je to dobrý. Jo. Takhle to sejmu do strany. Péčko. A proč jít červený jsem si vzal. Dobrý teda. Čekat, co tady máme? Tohleto. A pak tady ten. A mění se tam? Tam se mění ta formace, jasný. A tady nemám klid na to, abych to vyzkoušel. No tak co to? Bombu! Jsem házel bombu! Dobře. To jsou asi moje navádičky, to je ta bomba. To nebyl boss? Aha. Můžu se změnit? Nemůžu. Mám ty raketky zamodřený. Tohle je boss. Tak ten není dobrý, hodím bombu. Tak ještě. Au. Co jsem to měl za blbý bomby? Jenom raketa letěla nahoru a hotovo. Tak teď jsem zase neměl žádný rychlosti a zbraně a nic. Tady chce asi vychytat mít ty správné věci. Ale mě na začátku jsem úmyslně vynechal. Počkat, když si to takhle změním, tak si to můžu měnit nekonečněkrát. Já jsem u bosse rovnou. Aha. No jak tohle mám přežívat, to teda nevím. Hodil jsem tam bombu. No, ono to hází ty rakety. Pěkný efekt. Ještě mám... Ještě nějaký můžu hodit, trošku se to občas pomaluje. Tak díky těm bombám mě to zachránilo ještě, jinak se do něj nedal střílet. Stage 4 Pluto. Cíl je Monster Huba. To už si úplně nejsem jistý, jestli tam dojedu teda. Do Monster držky. Rychlost hurá. Ještě tak dvě rychlosti by se mi hodily minimálně. A nějaký životnosti taky. Bych nepohrdnul. Tohle nechci. To mám stejný. Tohle je asi nejlepší. Mám stejný zbraně u těch raket. Ano, no to se to zkracuje, až to cíplo a nic mi to nedalo, jo, samozřejmě. Tak nějaký péčko ještě. Červený teda už vím. Modrý budou zřejmě ty lasery. A tohle to nevím, co je. Jo, to je bomba. A zelený budou tady ty divnosti. Rychlost, tak se mi to líbí. A teďka už žádnou rychlost nechci, už tohle je asi dost. Péčko. Doufám, že jsem si vzal... No sakra, teď jsem si vzal rychlost. Ale bomba. Ale vyměnil... Ale to byla plná životnost. Dobrý. Jasně, už to asi chápu. Ty tři životnosti, to jsou ty tři rakety. Takže mám vlastně jako tři životy. A když zničím u jedný všechny, to pak pokračuju s tou další, která má zase svoje životy. A nebo když si ji včas změním, tak ani neumřu. A já už jsem moc rychlej. Rozhodně další rychlost už nesmím brát.
Akorát teď nevím, jakou mám aktivovanou tu raketu. Oh jo, co to je? No, mám tu první. All jsou lasery. Teď jsem si vzal zase životnost. Lasery, ale navíc ještě zelený. To jsou lasery takový. Všechno jsou lasery. Nějaký krabisko. Mám to sestřeluju. A sakra, tohle už mu nesestřelím. Vypadni s těma věcma. Upau. Au. Hodím bombu. Jo, tam to tam hezky zakvrdlá. A je po něm. Dobrý. Tak tohle je dobrá bomba, tahle se mi líbí. Stage 5. Cílová planeta. Danger Seed. Nebezpečný semeno. Je závěrečný boss, nebo co to? To asi nebude závěrečný. No pěkně mě se smahli teda, tak tohle nevychytali. To jim nepochválím. Ne, do prčic, já jsem zapomněl, že jsem tak dobrý, že jsem neumřel a nepotřebuji si to teďka brát. No tak teďka je po mně. Teď jsem to zhnojil. Tady si vemu sice životnost. Hned si tady vyplejtvám, no to bylo super. Nechci. Když sem furt dávají ty život, ty rychlosti. Já potřebuji nějaký lepší, tyhle ty lasery, sakra, já vím, že to asi je účinný, ale potřebuji nějaký rozptyl dopředu. Co to je, sakra? To už je tady boss, jo. Hodíme bombu. Co to? Já chci nějakou jinou. Cíplo to, tak to asi boss nebyl. Mám poslední raketu. No, tak to má úplně nejmenší rozptyl, jaký to může mít. Co tady s tím? Nechte mě. To chci. Ale já chci červený, jsem úplně jako zelený bych spíš bral. Bomba, to rozhodně. Životnost to taky. Jenže mi to nedoplní ty ostatní sakra, ty už jsou mrtvý ty rakety. Takže teďka už mám jenom jednu. No. Ještě jednou nebo dvakrát mě může něco trefit, spíš bych řekl, že jednou. Pak umřu. No. Jsem umřel rovnou. Ještě jsem ale stihl vyhodit bombu, no, která mi k ničemu nebyla. Ještě žiju. Tentokrát jsem byl na ně připravený, ale čekal jsem, že budu u bose. A taky, že jsem? Tak kde jste vzali? Ale jsem pomalej jak slimák. To není boss a sakra, to je zase ten poloboss. No. Já zase chvíli pojedu a tam bude další poloboss, že jo? Tady na těch si mám asi jenom nabrat tady rychlosti a podobně. Péčko, zelený chci. Je to zelená. Asi jo, dá se, že se to zvětšilo. Očko, to teda vůbec netuším. Jo, to je tato obrana. O jako obrana. Tak, jak to mám tady, když si vyměním raketu, nechci. Tohle taky nechci, takže asi tuhle si nechám. A už je tady. Hodím bombu. Jo, nech mě, hodím bombu. A je tu hej. Tyhle ty očka, ta obrana kolem, ta je dobrá, ta žere ty střely. Takže mě to tolik nevraží. Tak, tady zase bagrování, doufám, že si nenabagruji něco, co nechci. Takže mě to tady spíš nezabije. Esko, chci esko? Docela skoro asi jo. A tady chci zelený, doprčit, vzal jsem si laser. Já věděl, že to nemám, když už jsem tam čekal chvíli. Že to nemám dělat. No, tak to je teda pěkný, co teďka. No, asi si nechám tohle, no. A nebo že bych si dal tohle. Ne, to je takový pomalejší. Tohle je podle mě nejlepší. Jenže tenhle bude mít jiný bomby. No, ne, stejný bomby zelený, no. Takže... Mrtvo? To bylo rychlý. Tak kde jste? Čekám na power. No tohle nic netrefí, sakra. To není nějak moc účinný. Já jsem čekal, že laser většinou bývá teda jako účinný, že se s ním blbě trefuje, ale je účinný. Ono to nějak tady nefunguje. A doprčit. Teď jsem brzdil těsně předtím. Rychlost už nechci. Očko rozhodně chci. Bombu chci, tak. To máme ty další. Tohle ještě horší, že zase si nechám toho.
tuhle tu raketu. To vypadá na závěrečný bod, to je blbost. Hodíme bombu. Ježišmarja, nič to, mě to nestřílí. Protože mě to nestřílí. Asi je tam toho moc na obraze a rozhodli se, že jediný, co nebudou zobrazovat, jsou moje střely. Já už nemám bomby. Nechoď ke mně hlavně blízko. Buď si hezky tamhle vzadu a chcípni. Tak. Poslech. Což tu, hej? Ještě nejsi černý. Jsem do něj vlít. Jsem vevnitř. Další cíl je ultimátní tygr. Jo, to je pěkný. Jsi to pěkně vlní. No, tohle by třeba Amiga neuměla. Ne, rychlost nechci. A to by neměla výkon. A já potřebuju, co potřebuju? Zkusím zelený, tak. Takže zase zelený. Předpokládám, že když vlítnu do té strany, když se o to zabijí zbraně, takže se o to zabiju i já. Si jenom jinou raketu. Mě to moc nepomůže. Zelený. Bomba. Tadle střílí do stran, tadle šikmo. Do stran nebo šikmo. Dáme si. A už mám maximum zelených. Co je tohle? Život. Nevím. Jo, raketa. No jo, takže život. Dobrý. A je tady. Mám jednu bombu, takže ji hnedka hodím. No, nemám žádný obrany. Ale nevidím to dobře, nevidím to dobře. Kor ještě, když jsem si vletěl takhle tam nahoru. Když jsem se krásně okuchal o něj. Já se bojím, on když je takhle blízko, tak jako co já tady, jak tady mám vyhejbat se potom? To je nejhorší. No, úplně dopředu, no ale stejně se musel jmu hezky. Jsem nečekal teda. 7. Jsem zase v tom Danger Seedu. Další cíl, Strike Manta. Nějaký nálet mantama. Jo, to je taky pěkný. A tohle už by Amiga zvládla. To... Špatně viditelný nepřátelé. Fuj. Zelený tak. Já mám maximum. Takže jsem skoro na pokraji smrti. Teď už nejsem na pokraji smrti, ale ještě by to chtělo do zásoby ty další rakety. Tak, přesně, to dělá to, co chci. Jak to, že... Jo, už mi to dalo. Ne, rychlost nechci. Tak ten to schytal krásně od začátku. A další raketa. Takže už mám všechny. A nechám si pořád tenhle ten rozptyl. Tam ty budou jenom záložní. Nebo kdybych potřeboval střílet do stran. Boss? Nebo co? Ale já jsem pod tím. No jo, já nemám bombu, tak teďka to budu muset dělat ručně. Oni nestřílejí dopředu, tak já budu tentokrát vepředu. Protože mu věřím, že na mě bude hodnej. Já nic nevidím, sakra, to je bordel. Je tu hej, tak to bylo rychlý. Stage 8, pořád jsem vevnitř. Další cíl, mozek nebezpečí. Mozek toho Danger Seedu, asi. Ježišmarja. Tak tohle je hypnotická věc. No, tam byl power, ale já mám stejný maximum asi. A někdo tady zkouší zezadu jezdit, jo. Takže vy chcete tuhle tu hru zkazit. Ježišmarja, zastavte to někdo. Mě to obrátí oči na ruby. Se mi bude vlnit monitory, když se tady nic neděje, ne?
Ježišmarja, další. Co to je? Mě chtějí opravdu zhypnotizovat. Mám bombu? Nemám. Takže zase. A musím říct, že ty bossové nejsou moc nápaditý teda. Furt je to víceméně to samý. A furt mi lezou úplně před čumák. Jo. Teď mu naklepu. Sakra, on je úplně... On mě volíznul do strany. Když to nějak dlouho žije. Já si změním raketu, abych střílel trošku i do boku. Protože oni mě tady otravujou ze stran. To je úplně nejlepší. Sakra. Ale taky trochu to trefujte. Když si vemu ještě tu další, možná bude ještě lepší. Aspoň naváděčky, nebo jsou to naváděčky, nebo co to je? To tam střílí takhle nějak někudy. Jo, dobrý. Teď to zhebne všechno. Já jsem to dohrál. Rovnou titulky, jo. Jenom prostě vybouch boss a titulky. Ani mi to nenapsalo. Gratuluju, zachránil si zemi. No jako jo, hrál jsem to na easy, ale... Nevím, no. No, moc velká výzva to nebyla. No tak nečekal jsem, že to bude letadlovka teda. Nevěděl jsem, co mám čekat. Kolik jsem nahrál vůbec bodů? No a... Grafika taková průměrná. Bossové teda dost stereotypní. Byli to takový různý hmyzáci. Ale ve finále byli vlastně hrozně moc podobní, že to byl velký boss, který vždycky les až úplně ke mně. Něco házel a do toho střílel kuličky. A to byly vlastně takhle všechny. Takže nic moc, ty bossové. Ale aspoň rychle chcípli a nebylo to otravný, no ale když jsem to dohrál zase na jeden zátah, tak to je takový nic moc. No. Já to zkusím ještě možná na těžší obtížnost, jak to bude vypadat. Ale aspoň mě to nenaštvalo, no. Zezadu lítali nepřátelé jenom v tom jednom levelu, možná to byl ten poslední, a jenom párkrát, takže v pohodě. Ten systém té hry, že tam mám vlastně tři rakety, někdy mám teda jednu, potom mám teda třeba tři, když něco nazbírám, každá má tři zásahy a když ty tři zásahy vyčerpám, tak už se do ní nemůžu změnit. Každá má trošku jiný střely, ale... Vlastně jako, nevím, no, jako moc se to nedá k něčemu využít. Jediný, k čemu jsem to využil, protože já jsem stejně používal jednu hlavní, která měla ten největší rozptyl takhle dopředu. Tak nejvíc jsem to využil k tomu, když jsem potřeboval teďka třeba na konci střílet do boku nějakou tou jinou. Tak ta moje hlavní střílela furt takhle a ta jedna jiná střílela i do boku a dopředu zase málo. No ale jsem využil jednou, možná dvakrát, no. Zajímavý nápad, ale zbytečně podle mě komplikovaný. Kdyby tam dali normální power-upy, nebo i tyhle, co tam jsou, ale jenom jednu raketu a dali jí víc životnosti. No zase na druhou stranu, teďka mám tři životy, že jo, na začátku, nebo životnosti. No a když potom nějak nazbírám ty další rakety, tak mám potom těch životů vlastně víc, no. Ale to by mohla být furt jedna raketa. Ale to není jako výtka, je to zbytečně takový, podle mě, zbytečně komplikovaný a vlastně nic moc to navíc nepřidává. No. Ta rychlost je tam úplně šílená, to nemám moc rád v těch hrách. Když jsou hry, které mi dají tolik rychlosti, že pak už se to nedá ovládat. To by mělo dávat míň té rychlosti aspoň. Aby to bylo pořád ještě hratelný, protože na tu maximálku se to snad se prostě nedá. To už pak se nedá vyhnout ničemu. A když si to člověk ještě omylem sebere, tak pak je to blbý. No. A když jsem umřel, tak jsem přišel úplně o všechno, ale ty zbraně jsem nějaký měl, ale rychlosti jsem měl úplně na nule. A stejně jsem to dokázal nějak aspoň nabrat zase, abych se dostal do té hry. Zase jsou hry různý, kde člověk jednou umře a už to nemůže dát. Už to prostě nejde s tou rychlostí, kterou má, tak je úplně strašně pomalej. Tady jsem byl taky strašně pomalej, ale ještě to šlo. Ale jsou hry, kde to nejde. Tam prostě člověk umře
a už nemá šanci, neuhne ani střele. Takže tady to bylo dobrý. Taky se mi líbí, že nemusím mačkat jako blázen, ale stačí jenom držet, ono to střílí samo. Takže se můžu soustředit víc na to vyhejbání. No a jinak jako v pohodě, no, takže za mě taková průměrná hra. Já ještě zkusím teda tu těžší obtížnost. Já nechci tohleto. Chci těžší obtížnost. Takhle. Dáme si tady normal hard, si dáme třeba, ať vidíme. Digest. Nevím. Digestors, nevím, jaká je obrana. Teda obtížnost. Protože já tamhle koukám na ty bomby. Tam můžu sebrat tu obranu. A ty bomby jsou zase dobrý, že můžu mít různý, ale zase je to zbytečně komplikovaný. Protože asi podle toho, jaký mám zbraně, tak takový házím bomby. Já když jsem měl zelený, tak to tam hodí ty kroužky naváděcí. A když jsem měl modrý, myslím laser, tak to házelo naváděcí rakety. Ty byly teda podle mě horší. A zase asi trvaly díl. No a když jsem měl červený, tak nevím. Takže můžu si zkusit teďka se pokusit vzít červený a hodit bombu. Jestli mě teda hned nesesmaží, jakože asi jo. Když to mám na hard. Taková sada nepřátel, to tam bylo na začátku. Oni jsou tvrdší, jo. A střílejí víc. Esko. A do začátku mám zelený bomby, co jsem si to vzal, nevím. Tam bylo, ty jsou tvrdý, to je hrozný. Au. Asi budu muset hodit bombu, aby to tady vyčistila. No, péčko zrovna tamhle dole, to jsem nečekal. No, takže oni jsou dost tvrdý, ty nepřátelé. Na hard. To mě zajímalo, ještě to pak zkusím na easy, jestli jich tolik vylítne taky tady na začátku. Jo, a ještě bych vytknul jednu věc, ale to se stalo jenom jednou, nevím, jestli se to může stát i víckrát. Že jak jsem umřel a znova jsem se dostal do hry, tak jsem se objevil a hned na mě nalítli nepřátelé a ubrali mi. Aniž jsem nestihl vůbec zareagovat. A no, tak tady se ani to nevyzkouším snad. Ale to je jenom právě proto, že mám tu pomalou rychlost. Kolik mám životů? Nula. Mám malou rychlost a oni jsou tvrdí. Kdybych měl lepší rychlost, to je furt malá rychlost tohleto. I tohle je malá rychlost. Ještě jednu bych potřeboval aspoň. No, to se neprolítnu prostě. Bombu ještě mám jednu, jaký hodím. Tady si vezmu červenou a teďka hodím. No teďka už zase nemám bomby, abych vyzkoušel červenou bombu, sakra. Já jsem určitě házel, předtím jsem ty červený střely měl docela dlouho, tak jsem určitě i hodil bombu. No ale je to takový příjemný, že když jsem u toho nepřítele blízko, nevím teda jestli u všech, tak on opravdu nestřílí, což je správně. Protože na to nejde zareagovat, jo. Takže já můžu jít takhle blízko k němu. A on je zabije. Ale když je dole, jo dobře, takže on je podle toho, nestřílí podle toho, že je nízko ve obrazovce. Ne, že je blízko u mě, to je taky dobrý, ale že je blízko dolní části obrazovky. Takže když jsou dole, tak už nestřílí, což je fajn. Protože když se to děje, tak to akorát rozčiluje. Jsem něco sebral, nevím co. Pořád mám malou rychlost, potřebuji ještě, no a nemám bombu. Vzal jsem asi červený, teda zelený střely, že jsem měl červený. No já to nevyzkouším, já si musím dát lehčí obtížnost. Zevní. No to jsem neříkal sobě. Game over. No tak na těžší obtížnost je to výzva větší teda rozhodně. Takže já potřebuji si dát menší obtížnost, normál. Tak. Uvidíme, kolik těch potvor tam vylítne na začátku. Zdá se, že stejný počet, ale jsou o mnoho měkčí. Krásně se mě sestřelil. Tohle už by mělo jít v pohodě.
Tak, ještě tak dvě rychlosti. Nebo tři. Pečko, nechci červený, tak. Tohle je bomba. Sakra. Tímhle slabýma střelama se do toho... Sakra, no, tak teď jsem si vzal zase jiný, sakra. No a teď se, už jsem tu bombu mohl hodit, že jo, já jsem nemusel čekat. Kruci, tak to jsem to zvojitil. A tady další péčko nebude, nebo co? Hodím na tebe bombu, ať mám na tebe klid. Životnost jsem si sebral. Tak, červenou, tak a hodím bombu. Tak nevím, teda na čem to závisí. Možná každá raketa hází jinou bombu. Mám laser. Hodím bombu, no, tak to hází furt stejný. Jo. Potřebuji asi jinou raketu, a tak teda potom každá raketa hází jinou bombu. To by mě teda ještě zajímalo. Ale to už jsem vlastně všechny vyzkoušel, že jo. Jedno jsou tady ty kroužky, druhý jsou ty naváděcí modrý rakety a třetí nevím. To bylo tu raketu, co jsem střelil rovně nahoru a nic se nestalo, protože jsem nic netrefil a hlavně jsem hned umřel taky. A to bych teda ještě chtěl vyzkoušet. S tím něco trefit. Tak, pošlete mě do dalšího světa. Rychlost to si vemu teda. Já potřebuji ale další rakety. A další rychlost radši už nechci. Tohle bomba, tu si vemu. No tak teď já to asi po druhý dohraju a za celou hru nedostanu další raketu, už je mi to jasný. Už se na mě zase spikli. Asi červený třeba. Já jsem si vzít zelený, ale tam nebyl čas si vybírat. Au. Asi jsem si to měl dát na easy, když jsem chtěl zkusit tady jinou raketu. Já se k tomu nedostanu, to už je jasný. A navíc teďka nemám ty rychlosti, jo? Hm, tak teďka už zase nějaký rychlosti sice mám. A až tam bude power, tak chci zelený. Bylo asi nejlepší. Tak, zelený, dejte to sem. Tak. Tady na to hodím bombu radši. Nebudu tady šaškovat. Životnost. No já se o to... škoda slov. Já se o to dobrovolně zabiju. Tak nevím, jestli to mám ještě zkoušet. Já to asi... to ani nekvitnu, no. Že bych to dal na easy, abych to rychle vyzkoušel ještě. No, tak už jsem zase na pokraji smrti, no. Je to možný. Nula životů. Dobře, dáme to ještě na easy a potřebuji se dostat, protože nutně potřebuji vyzkoušet tu třetí bombu. Se mohl připojit, no jenže tady s tou obtížností tam budu zase zkoušet stokrát. Asi tam dám teda znova easy. A ještě bych potom mohl zkusit tu digestors, ale to možná bude asi úplně těžký. A to už vůbec nedám. Ale jestli si na to ještě vzpomenu, až to tady vyzkouším, tak to zkusím. Protože už se podle mě nedala tamta. My tady neletěli vůbec. Tak ono je to ještě takhle zlehčený, že oni tady vůbec neletějí, ta sada těch nepřátel, který tady vždycky nalítávali na začátku. Nebo jsem je sejmul někde úplně u kraje obrazu, že jsem si to ani nevšiml. A to spíš těžko teda.
Tak. Zelený. Moje oblíbený. Hodí bombu, s tímhle se tady nebudu párat. Vypadají jak mouchy. Snad vůbec ani nejde se střelit, když se to hraje na těžší obtížnost. Všechny. Zelená. Au. Jsem ani nemohl sebrat, to zůstalo za obrazem, ten power up. No ale podle mě tady ani tu další raketu dostat nemůžu. Tu dostanu až někdy, kdo ví kdy. Ve druhém nebo ve třetím levelu. Takže když teďka hodím bombu, tak to hodí ty kroužky. To víme. Potřebuju otestovat ty ostatní. Takže tady jsem zase zelenou. Hezky, tohle jsem neměl snad nikdy ještě. To je velký. No, už byste mi tam mohli dát toho bose. Tohle asi nechci, tu rychlost už. Já už mám dost. Tamhle mám životnost, to se hodí. No, ještě nějaký další věci mi dejte. No, ale jsem zabil toho kraba, nebo co to bylo. No, už mám maximálky, takže tyhle ty zelený, to je maximum. Co z toho můžu dostat. Červený maximálky jsem myslím viděl taky. A laserový nevím. Jenže s laserem se trefuje se hrozně blbě a ještě není účinný. To bylo rychlý. Ne, S-ko nechci. I když jedno ještě by možná šlo. Ale radši ne. Teďka tady máme bose, nemusím se obát, že zprostředká na mě něco vyplivné. Jako rychlýho, že nejde ani uhnout. Předpokládám, že chcípne rychle. Jo. Je po něm. No a teďka už by to mohlo začít fungovat, ty další rakety bych mohl dostávat. 4 bomby, 2 životy. Jo, takže mám druhou raketu a teďka já nevím, jakou mám. Jak já poznám, jakou mám raketu, já si to můžu změnit. Tamhle nahoře, ne, teďka mám druhou, teď můžu hodit bombu. Tamhle nahoře mi to změní jenom formaci. Ale počkat. Se podívám, jak vypadá ta raketa. Hodím bombu. No jak to? Furt stejná bomba. No. No protože mám furt tu stejnou raketu. Když ji změním na tuhletu a teď hodím bombu. Už tam něco bude. No tak je to taky to samý. No tak já nevím. Tak já nevím, jak je to s těma bombama. No teďka to házalo nějaký. No to se nějak spražilo. Mě to zabilo tu druhou, nebo první raketu, a teďka mám tu druhou. Tak teďka, když hodím bombu. Hodím bombu. Jo, tak teďka to hodí ty naváděčky. Teď si vzal zase raketu. Jo, takže, no ale nevím, proč to teda... Ono to možná hodilo v oboje, když mám ty obě rakety, tak to hodí v oboje. Obě bomby. Že to hodilo jak navádičky, tak i ty zelený a já jsem viděl jenom ty zelený. To je možný. No a ta třetí raketa dělá co teda? Podle mě hodila tu raketu rovně nahoru. Takže to je chaos potom, když já jednou bombou hodím vlastně 3. No, teď se pěkně rozmách teda. Životnosti mi dál. Péčko, to už asi nepotřebuju. Nebo co bych si vzal? Asi nic radši nebudu měnit. Očko, dobrý.
obrana. No a ještě to bude asi v dalším levelu dostanu, až tu další raketu, tady už mi ji nedají. Bylo těsný. No, tady mi nedají už nic, tak na to koukám. No taky všechno mám, no, a čekám jenom na tu raketu. Ještě mi to chtějí očesat o ty obrany. Power. Tisícovka. To nebyl boss. Ten mi jenom dal tady tu obranu, kterou jsem měl. Tak, teď tady bude boss, na něj asi budu muset vyházet pár raket. Pár bomb. To hodím a schválně si to hodí kroužky i rakety. Kroužky lítají a rakety taky tam bouchají, vidím. No, takže opravdu to hází asi v oboje. Já mám vlastně takový dvoboje rakety dohromady, ale vlastně nemám, nebo nevím, jak to funguje. A teď, když budu mít tři a hodím bombu, tak to hodí jednak kroužky, jednak rakety a jednak něco, o čem nevím. A to chci právě zjistit. Jo. Takže teďka hodím bombu. Mám čtyři. Něco tady něco bude. A něco pomalýho, ať to vidím. Rychlost jsem si vzal, no dobrý. Tak, to už je lepší. A hodím bombu. Ta raketa tam zalítla někam dolů. Spadla. A nic se nestalo. Jsem si vzal lasery. Takže teď mám první raketu. Hodím bombu. Zabliká celý obraz a asi to zabije všechno na obraze. Aha. Tak to bude asi ono. No dobrý, takže jsem na to, co jsem potřeboval vědět, na to jsem přišel. Teď mám asi taky největší lasery. Si tady můžu změnit raketu, to jenom formace. Já už to chápu trošku. Já mám všechny ty rakety najednou, akorát jsou jinak sformovaný. Asi můžu měnit ty formace jenom, proto si nepřepínám ty rakety, ale každá ta raketa má svoji životnost. No. No dobrý. Takže to bychom měli. Jo a ještě jsem chtěl vyzkoušet tu Digestors, takže zapte mě. No, když se chci zabít, tak to oběhnu. A nikdo tady není. Když se zabít nechci, tak jsou tam všude všichni a všichni trefují. I ty, co chtějí odletět pryč. No. Já ještě žiju, já jsem strašně dobrý. A zrovna u bosse, kde to bude zase půl hodiny trvat, než se tady objevím. Já ho zabiju a nechám se zabít potom. To bude rychlejší asi. Hodím bombu. Tak ho tam semelé. Je to. Tak a teďka mě zabijou ty jeho pohunci a to bude jednodušší. Na plutu. No, mám sice hodně raket. Tak. Takže hodně života. Ještě dva životy. No, a ta životnost ubejhá rychle teda. I když mám tři rakety, takže mám vlastně devět možných zásahů. Teďka nastavíme digest. Tady level.
Digest a podle mě je to ultra těžký, takže to už nepůjde se střelit vůbec nic ani. Protože je lehčí než easy, už to být nemůže. Takže to musí být jedině ta nejtěžší. Mám větší střely a začal jsem někde úplně jinde. A nebo to tady vůbec jenom nepoznávám. Au. Ale hlavně mám 3 rakety. Co to sakra je? To je... Jsem prostě jinde. A ani těžký to nějak extra není. Nebylo to. Co to je? Co to je za level? Byl jsem tady vůbec někdy. Jsou nějaký zelený výpisy z monitoru na zemi. Bomba. Je. Hodím bombu radši tady na toho, toho nemám rád. Ale on mi naopak na oplátku něco dává vždycky. Takže mi dál tady ty obrany. No jsou nějaký tvrdší, to zase jo. Ale úplně strašný to taky není. Obrana, bomby, to je teda životnost. No ale hlavně je to úplně nějaký divný level. Péčko, zelený péčko. Beru. Ono mi to tady s tou raketou blbě střílí, jakých mám hodně. Tak kdybych ty ostatní neměl a nestřílelo to ty kuličky okolo, tak bych, podle mě by to střílelo mnohem rychlejš. Že mi to trošku jako kazí. No to jsem zvědavý. Třeba je to nekonečný level a nikdy tady není žádný boss, protože je to nějaký divný celý. Hodím bombu radši. To přijde takový dokola furt. A nějaký smysl to musí mít, takže buď to bude někam dojedu, anebo to bude furt těžší. A zatím se mi teda nezdá, že bych někam dojížděl, anebo že by to bylo těžší. Spíš se mi zdá, že to tady bude jako do nekonečna. Sebral jsem si bombu. Mám plný životnosti všeho. Myslím, že i maximální střely. Ne, teďka mám asi maximálky. A teďka tady něco bude možná. Něco se děje. Možná jsem jenom začal v nějakým dalším levelu. Nebo pokročilejším. Ne v tom prvním, který si tolik nepamatuju. Tohle to byl... Tohle pozadí bylo tam na začátku. To je mol. Hodíme bombu. Má radost. Mě to nestřílí. Úplně mi to vyplostřeli. To nestíhá. Level 2. Mars. To byl normálně první level. Tak co to je za obtížnost? No jo, tohle je přece to teď zmizí a bude tam čistá tma. Takže by to bylo ještě lehčí než easy, to snad ne. No a tohle toho chodícího nepřítele jsem zabil teda rychle, to jsem většinou nezabil. Ono to nakonec bude ještě jednodušší než, ten, než to easy, tak to jsem teda nečekal. Tak asi jo, no. Dobrý. Takže tohle opravdu dokáže dohrát každý, když si dá tady tu obtížnost. No takže jak jsem říkal, taková průměrná hra, příjemná, neotravuje ničím, nevytáčí mě nějakýma nájezdama ze zadu a podobně. A i ty neduhy, že jako umřu a ztratím všechnu rychlost, tak se dají vyřešit, pokud nehraju na tu těžší obtížnost. Tam by to bylo horší, no ale můžu si vybrat, takže je to v pohodě. Takže za mě jako já, no nevím, no. Záleží, kdybych to hrál úplně na tuhle lehkou obtížnost, tak je to jako o ničem. A když to hraju na tu
Kdybych to hrál na tu těžší, tak asi bych řekl, že je to taková lepší. Lepší průměr by to mohl být. Asi. A nebo prostě průměr. No. No, v pohodě, no. Tak já to ukončím. A budu losovat hru na příště. Tady ji odstraním ze seznamu. Odečtu posílení platform. A vylosuju platformu. Tak a příště to bude z čeho? Hra z něčeho, co se jmenuje Amiga. Dobře. A to si zase počkáme, než se tam naplnějí ty hry. Takže kde máme Amigu. A čím častěji se bude losovat, tím méně tam her bude a tím rychleji se to bude plnit. Teď. Tak. Zase přestane odpovídat. No jinak tady se můžete podívat na tenhle odkaz, který je v popisu videa klikací, abyste ho nemuseli opisovat. Najdete tam seznam všech mých videí, přehledně na rozdíl od YouTube, kde je to peklo. Tam nenajdu ani svoje vlastní video, když chci. A můžete mě, nebo najdete tam i informace, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak pod video s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si můžete vybrat platformu, kterou podpoříte, posílíte a ta bude častějiš losovaná díky tomu. A nebo si můžete vybrat hru na přání, kterou zahraju bez toho losování. No a teď já musím počkat, až se to tady domyslí. Protože zase... Já se schválně podívám, jak už to nestihnu. No jasně, jsem se chtěl podívat, kolik to žere procesorů. Kdyby tam bylo aspoň jedno vlákno procesoru na 100%, tak dobře, tak to beru. Ale kolikrát se mi stane, že něco dělám. Třeba kóduju video nebo nevím, něco. A je to pomalý. Podívám se na vytížení procesoru a nic tam nejde na 100%. Ani disk nejde na 100%. Nic, prostě to jede jenom tak nějak na půl všechno. Takže já to zvětším. Tak i chvíli trvá, sakra, těch tam je. A losuju. Aha. Takže je to hra, která se jmenuje Aventura Original 1 a 2. A, takže na jedné disketě zřejmě budou dvě hry. A teda tohle jsem asi nikdy neslyšel. Takže ani nevím, co to je. Ale když to má dva díly, ale zas na jedné disketě, no, tak to bude nějaká malá hra. A viděl bych to spíš na něco logického. Ale to se dozvíme příště. Ale úplně z toho cítím, že je to, ačkoliv jsou to dvě hry, zřejmě, tak z toho cítím, že je to na jedné disketě. V oboje. Schválně uvidíme příště.